Hned vedle máme obrovský takzvaný zrcadlový sál. Je tady velký stůl s mnoha židlemi, takže jaký typ zasedání se odehrává u tohoto stolu? Zde jednají delegace, to znamená na jedné straně stolu, to je ta strana, u které teď stojíme, sedí česká delegace a naproti cizí delegace. Já to zmiňuji, protože ono to má svůj význam, protože vždy usazujeme cizí delegaci na tuto stranu, aby měla pohled k oknu, která jsou teď zavřená, ale při těch jednání bývají otevřená právě proto, aby měli krásný výhled do Jeleního příkopu a do zahrad, aby viděli opravdu celou krásu Pražského hradu. Je to plečníkův stůl, také velmi vzácný a konají se zde tady bilaterální jednání. My jsme si všimli v těch sálech nádherných křišťálových lustrů. V tomto zrcadlovém sále jsou lustry dřevěné. Ty jsou původní? Ty jsou právě že původní, ty jsou ty úplně nejpůvodnější, protože v té době se používaly lustry dřevěné a jsou pouze v tomto sále, takže jsou vlastně nejvzácnější, byť jsou dřevěné a není to tak vzácný materiál jako ten křišťál. Na nich byly svíčky, dnes jsou zde již elektrické samozřejmě světla, ale dříve se používaly svíčky a právě proto zde jsou ta zrcadla, protože ta zrcadla napomáhala přenosu toho světla tak, aby vlastně tady bylo toho světla více, přitom když tady svítily svíčky na těch krásných lustrech. Ano, proto také název zrcadlový sál. Nicméně v rohu pod jedním z těchto zrcadel vidíme velmi známé hodiny. Možná někteří pamětníci si vzpomenou, při jakých příležitostech je v televizi viděli. Tak to připomeňte, pokud někdo neuhodl. No, je to častý dotaz návštěvníků, ale kdyby to náhodou někdo neuhodl, tak jsou to takzvané přezdívkou zvané Husákovy hodiny. Jsou to tedy ty hodiny, které byly vždy v záběru při novoročních projevech prezidenta Gustáva Husáka. Bylo to vždy na stejném místě a v záběru byly vždy stejné hodiny. A to jsou právě tyto, na které se diváci dívají, jak vidí, tak jsou zde dodnes. V tomto sále je také několik velmi zajímavých váz. Odkud jsou? Odkud byly přivezeny na Pražský hrad? Většinou jsou to japonské vázy, japonské užitné umění. Většinou pochází z pracovních cest po Asii, ale některé ty kousky vlastně byly věnovány československými občany prezidentské kanceláře. Ona to byla tehdy poměrně takový zvyk, že pokud opravdu někdo měl vzácný kus nábytku, taky mnohdy věnoval právě prezidentské kanceláři, ta to využívala a vkládala je právě do reprezentačních prostor. Jsou skutečně nádherné. Věřím, že všem, kteří přijdou sem do této místnosti, se líbí. Ale my už jsme v dalším salonku. Je to takzvaný salon s krbem. Krb najdeme v rohu. Já předpokládám, že ten už tedy dnes funkční není. Není, opravdu není. Je pouze dekorativní. On vlastně každý ten salon má většinou krb, ale tento je podle něj i přímo pojmenovaný. No a kromě krbu vidíme i velmi vzácné pozlacené hodiny, které se zde nastěhovaly v období Habsburků. Ty je sem nechali nainstalovat. Jsou opravdu nádherné, také vzácný kousek. A krb, jak jsem ji zmiňoval, je již nefunkční, ale ponechává se, nic se odtud neodstraňuje, aby to připomínalo tu dobu a může se samozřejmě i zmínit to, že dříve se vlastně zatápělo venku z chodby, aby zde nebyl zápach z toho krbu. Mimochodem sedací souprava, ve které často sedává i prezident republiky. Při jakých příležitostech? Pokud jsou zde jednání, já si zde pamatuji, že zde prezident republiky seděl například se všemi prezidenty V4, takže opět v těch menších salonech, jak už jsme zmínili, většinou právě probíhá soukromé jednání prezidenta republiky, protože ten salon je útulnější, menší, takže je možné tam realizovat uzavřenou návštěvu mezi jednotlivými prezidenty. Tento sál nese název Hudební sál. Hraje se tady dnes ještě někdy? Dnes opravdu nepamatujeme v poslední době, že by zde probíhal nějaký koncert, ale dříve to bylo zcela běžné. Zde se šlechta opravdu nechávala organizovat takové malé hudební produkce. Dnes se zde konají společenské akce. Můžeme říct, že zde probíhají státní večeře v menším formátu. Tedy pokud jsou obě delegace menší co do počtu účastníků, tak se konají právě zde státní večeře.
My tady vidíme tyhle závěsy, které tady běžně nebývají. Místo nich je tady něco úplně jiného. Tak prozraďte co a proč to tady teď není? Zrovna tu nejsou, jinak jsou zde gobelíny velmi vzácné. Je to soubor, který znázorňuje jednotlivé světadíly. Nicméně jsou momentálně restaurovány, takže zde nevidíme, ale vrátí se sem opravdu v horizontu několika měsíců. Myslím si, že při příštím například Dní otevřených dveří jejíž návštěvníci uvidí, ale vzhledem k tomu, že zde teď prohlídky neprobíhají, tak jsme zvolili tento čas právě k restaurování. Ono je ty gobelíny potřeba často čistit a restaurovat, takže zvolen zrovna tento termín. My jsme si všimli krásného zlacení ve všech represálech. To je také, dá se říct, nově uděláno nedávno, je to tak? Ano, nicméně nedávno se to říká v tomto horizontu času, že je to třeba 10 nebo 5 let zpátky, ale pro ty reprezentační salony je to v podstatě nedávno, protože jsou opravdu mnoho set let staré. Takže nyní jsme ve Společenském sále. To je vlastně poslední významný salon z toho souboru reprezentačních salonů v tomto křídle Pražského hradu. A zde se konají, řekněme, méně oficiální akce pořádané prezidentem republiky. Tento sál volí prezidenti například, když předávají nějaké charitativní dary, vyhlašují se zde soutěže jako například obec roku, město roku. Takže řekněme, nejsou zde žádné důležité ústavy, akty, kromě jednoho, to je takové specifikum, protože tento sál je často volen při přijímání demise vlády. Jsou tady také krásná kamna, nejen v této reprezentační místnosti, ale byly i v dalších, které jsme si procházeli, takže jeden krb a jinak kamna. Jinak kamna, ale vlastně ve skutečnosti můžeme zde i ukázat, se zde topí klasickým ústředním topením. No a důležitá, jak už jsem zmiňoval, je v letních měsících zejména ta klimatizace, která se sem dostala v 50. letech. Možná se nám to teď nezdá, ale například v těchto sálech, kde jsou často i zástupci médií, když je tu třeba 50 lidí najednou, tak v podstatě bez té klimatizace by to tu vůbec nebylo možné fungovat, protože zrovna z této jižní strany opravdu svítí hodně slunce a tak je skutečně potřebná. Zde tedy končí ty jednotlivé salony reprezentačních prostor, nicméně nejsou to všechny reprezentační sály, které jsme měli možnost vidět. Pokračují i v severním křídle Pražského hradu, kde se nachází významné společenské sály, Španělský sál, Rudolfova galerie, Rottmeierův sál, Soupová síň, Široká chodba. To všechno jsou ještě soubory reprezentačních sálů Pražského hradu. A jsou také velmi významné, ale trochu se používají pro jiný účel. Jsou dokonce i pronajímány komerčně, konají se tam akce nejen tedy kanceláře prezidenta republiky, ale i různých dalších i komerčních subjektů. Ale vlastně sem do reprezentačních salonů se skutečně dostávají vlastně návštěvníci pouze v rámci Dne otevřených dveří. Pronajímány tyto prostory nikdy v žádném případě nejsou. Opravdu slouží pouze pro tyto významné akce, o kterých jsem mluvil. Jak často pořádáte Dny otevřených dveří právě v těchto reprezentačních salonech Pražského hradu? My se snažíme co nejčastěji, minimálně to je jednou ročně, ale většinou to stihneme i dvakrát při různých významných výročích například. Je o to obrovský zájem, jsme za to rádi. Je zde vyznačen koridor, kudy návštěvníci prochází tím, že jsou vlastně ty salony celé průchozí, co nám velmi pomáhá při té organizaci a vždy se to snažíme i něčím ozvláštnit. Například, když se to koná v zimních měsících v prosinci, tak prostíráme stoly, jako měl stůl prostřední Tomáš Garrigue Masaryk, případně jednotlivé sály zdobíme do té podoby, v jaké jsou právě při těch státních návštěvách, aby mohla veřejnost vidět, jak jsou ty stoly prostřeny, je tam prezidentský servis, to je vždy také velmi zajímavé, takže vždy se to snažíme ladit do nějakého tématu. A jak jsem říkal, jednou nebo dvakrát ročně vždy oznámíme Den otevřených dveří a je to velký zájem. Takže předpokládám, že přijíždějí lidé z celé České republiky. Určitě. A my vždy i věnujeme nějaký malý dárek.
třeba knihu nebo návštěvní list a máme na tom moc krásné ohlasy, ale samozřejmě budeme se snažit konat a pořádat tyto dny otevřených dveří co nejčastěji, protože myslím, že se můžeme shodnout na tom, že to opravdu ty prostory jsou významné i z hlediska nějaké národní historie. Tady si člověk uvědomí, co vše vlastně ta republika zažila i vzhledem k těm obdobím nesvobody, o kterých jsme mluvili, byť to samozřejmě není nic hezkého, nic šťastného, protože skutečně zhruba půlku těchto salonů, o kterých jsme mluvili, tak využíval v době protektorátu Reinhard Heydrich, ale alespoň vlastně lidé vidí trochu do té historie a tady vlastně se opravdu konaly tak významné akce a procházeli tudy tak významní státníci, nejen českoslovenští a čeští, ale i ze zahraničí, že by byla škoda, aby lidé neměli možnost ty reprezentační salony vidět. Já vám moc krát děkuji za rozhovor a přeji hezký den. Já vám také. Tolik tedy reprezentační prostory Pražského hradu. Prošli jsme si celé jižní křídlo hradu a jak už jsme řekli, tyto prostory nejsou běžně přístupné veřejnosti. Lidé se sem mohou podívat pouze jednou ročně v rámci dnů otevřených dveří.